jsem si dovolila pozvat zástupci médií, dovolila jsem si pozvat realizační firmu, samozřejmě obec, která nás velmi podporuje při opravě kostelíka. A teď bych předala slovo panu doktorovi Obotovi z archivu města Nový Jičín. Naši předkové na nás mysleli. Mysleli v tom, že stavěli památky, stavěli kostely, stavěli chrámy, protože totiž chrám byl vždycky centrem obce a když obec vznikala, tak vznikal nejdříve chrám a kolem toho tedy obec, podobně i v městech. A když ten chrám jako duchovní centrum opravovali, tak nechávali vzkaz pro ty další generace. Zaplať Pán Bůh, že tedy tato dobrá tradice se ožila a že ty zprávy o současnosti při opravách kostelů a chrámů se dávají zpátky a že tedy naše další generace za dalších 20, 30, za 100 let budou otvírat tyto schránky a budou zjišťovat, jak jsme žili my. No a tak teď tedy se pokusíme otevřít tu schránku, která byla nalezena, s tím, že třeba zjistíme nějaké tajemství o prapředcích obce Ryby. Nemusí to být prapředci 100-200 let, ale může to být třeba pouze 50. Uvidíme, co tam najdeme. Vložil dne 23. srpna 1950 pater Karel Šamánek, farář... Šamárek? Ano. Ano, je to. Toho jsem ještě znal. Vše větší cti a slávě Boží. Za dobrým světem, tak jsou tam vždycky ukázky webového tisku. Sbor dobrovolných hasičů v Rybí u Nového Jičína vyobrazeno v Rybí 18. července 1886. Nemohu, protože tak, v roce 1950 už vyrazila technika, takže ten pamětní list do Makovice římskokatolického chrámu Páně v Rybím se právě vkládá třetí pamětní list v jubilejním roce milostivého léta 1950, první pamětní list 1. srpna 1894, druhý 2. září 1927 a jakoby zakládací listina z roku 1811 v jazyce německém. No a je to psáno už na psacím stroji červeně. Tady máme v Rybí 2. září 1927, kde pan tehdejší farář Richard Dostal píše pamětní list a píše, že v obci Rybím jsou tyto spolky: hasičský spolek založen roku 1885, včelařský spolek roku 1911, místní dobytčí pojišťovna, jednota kostelní pro zbudování nového kostela a mimo tyto spolky je ještě několik nepotřebných politických spolků. Pan farář měl smysl pro humor. Tak tady jsou
podstatě výdaje, které souvisely, ale to patří zřejmě k tomu ještě dalšímu pamětnímu listu, protože to už je psáno německy. Ano, to je z toho roku Iliády 1811, Julii, čili to je psáno tady první. Psáno krásným písmem. Poslední pamětní list vložený do veřejné makovice byl psán ve Štramberku 8. července 1811. Ještě toto je ten další z roku 1895. Je opravdu napsán nádherným písmem. Vyjím dne 1. srpna augusta 1894. Jsou tady ukázky novin. Na prahu přelomu století Vilém Mucha, družstevníci milového roku. Tak naše první konference o funkcionářích spotřebních družstev, takže to bude asi z toho roku 1950. Počkejte, já mám tady něco červený za požádání. Jo, ne, to vyrůstat dohodu socialismu. Teď je tady takzvaný ilustrační materiál, vloženo 1950. Tady jsou fotografie. A bohužel nejsou popsány, ale je to zřejmě farnost v roce 1950. Děkuji. Tohle mohlo být tam předtím 150. Tak máme z roku 27. Nevím, proč jeden Gulden. Možná, že prostě to vzali ještě z předchozího a že to prostě jenom doplnilo. No a toto je velmi vzácné. To je vídeňská bankoceple. Ještě předtím, než potom v 70. letech 19. století to vlastně zkrachovalo, jestli si pamatujete na Sňatky z rozumu a na ten seriál, tak tam v jednom tom díle se o tom povídalo. No a tady jsou potom už peníze československé, tedy 20 korun a 10 korun a pohlednice. Takže dříve